Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Mádl. Jiří Mádl je mladý, nadějný a známý herec, ale teďko bude i režisér. A občas spolu vytváříme takovou dvojici, teda dvakrát jsme ji vytvořili, otce a syna. Je to tak. Takovou lirickou dvojici. Otce idiota a syna idiota. Syna takovýho částečního idiota. Naposledy teďko ve Vejšce. Ale mě hrozně Jiří rozesmálo, když jsem se dočet, že slavíte 10 let u filmu. Je to tak, je to tak. Nevypadám na to teda, nevypadám na to. Vy máte takovou zvláštní nějaký vztah k časomíře, protože když jste tady byl posledně, což já nevím kolik let, tak jste říkal, že stárnete. Nějak jste to na sobě pozoroval tenkrát. A teďko 10 let teda u filmu, což je ohromný výročí. Já si na to s váma připiju. Protože takhle dlouho u filmu. Já děkuju, no tak to jo. To se jen tak nevidí. To je pravda. A to je pro mě vzácný host tady, aby takhle dlouho. Teď je vám kolik, Jiří? Teď je mi 27. No tak no. Takovým vysokým věku a tak dlouho u filmu. Vlastně ty naše setkání tak nějak mapujou to, mapujou tu kinematografii tady. Když jsem tu byl poprvé, tak jste mi říkal, že mi ještě teče mlíko po bradě. Já myslel, že si vezmete teď tohle. Teď už mi naliváte. Tak, Jiří, tak na další desítku. Tak děkuju. Já se vám teda přinesl tady ještě, to je tričko k tomu mýmu filmu, tak abyste měl třeba to v čem spát. To musíme ale vysvětlit, že vy to desetiletý výročí, ano, děkuju mockrát, oslavíte tím, že vlastně teď přijdete se svým filmem. Ten bude tak. První, ne? Je to tak. Tak na první film. Jirko, ať se daří. Děkuju. Vy jste vlastně říkal na začátku, že je takový to pravidlo, že když je někdo ožralý, tak ho nemůžou soudit. No můžou, no. No, tak dobrý. Takže tím jsme posichrovaný i pro silniční kontroly. A ten film se jmenuje Pojedeme k moři, což je tady napsaný. A v dubnu půjde do kin. Je to tak. Tady za náma teď půjde upoutávka na ten film. Výborně. Ale my to také necháme běžet a do toho to můžete vy vysvětlit. Čili to je vlastně ten kluk, co to točí. To je ten kluk, co to točí a pak ho občas točí i ten druhý jeho kamarád. Aha, no a jak jsem tam dával ty režijní poznámky, tak když jsem to dával někomu číst, tak oni nabyli dojmu, že to chci i režírovat, ale to tak nebylo. Ale ne. Vy jste to napsal s tím, že by to mohl dělat někdo jiný, no a když vám pak řekli, že byste mohl sám. No ono, když je to takovýhle komplikovaný nápad, tak to někomu vysvětlovat by byl problém, že jo? To je pravda, no, to je pravda. A my jsme to teda, já jsem fakt vůbec neměl ty ambice, my jsme to nabídli jednomu režisérovi, on to vzal a já jsem byl hrozně potěšený, že pak se to ve mně přesně rozhořelo a musel jsem psát takovou potupnou, omluvnou SMS-ku mým producentovi Milošovi, jako Miloši, já vím, že jsem debil, ale prostě mě se to rozleželo v hlavě, já si bych to chtěl dělat sám a nakonec to dopadlo, no. No tak ono, to je zvláštní způsob, jak si pojetí, no tak to asi bude nejlepší, a teď už je to hotový. Je to hotový, je to hotový. Jo, a bylo to těžký? Ono s dětmi je to vždycky těžký. No, s těma dětma ani ne, jako jo, ono, já jsem měl fakt šikovný děti. Dokonce měli fakt takový dospělý dotaz. Já jsem mě furt někdo říkal, ať si s ním jako hraju, jo, ať je udržuju v pozornosti, nedávám jim čí scénář. A já jsem k ním přistupoval jako k dospělým hercům, oni se taky chovali. Co je na tom úplně nejtěžší, jsou ty nervy teda. No a s těma dětma ono to vyžaduje ještě někdy zvláštní trpělivost taky, že jo. Protože jsou to děti, no taky všichni vás sledují, jak to s těma dětma děláte. No ani ne, protože já jsem se nejdřív učil na těch dětech, protože první zásadní scény jsme měli s těma dětma. Mm-hmm. A já třeba jako herec úplně nesnáším, když mi herec režisér předehrává. Ne. Jo. No tak jsem si říkal, to nebudu dělat, protože to uráží ty herce, že jo. Mě to nevadí. Jasný. No, mě právě jo. A já to přišel jsem někdy. A já to někdy udělám úplně tak jako on. Aha. A on pak řekne, co to děláš. Já říkám, to co jste dělal vy? A on toho pak nechá většinou nějaký čas. Ale mě nevadí, když někdy je dokonce tak dobré, že bych řekl, nebylo by lepší, kdyby se to dělal vy, hele.
Ale vám to, ale vím, že řadě herců to vadí. No, tak jako mě to svazuje právě, jo. Já mám pak pocit, že to musím udělat úplně stejně jako on. No a říkal jsem si, že to nebudu dělat hercům a samozřejmě přišel jsem na plac a začal jsem všem předehrávat, že? Takže já jsem si to nacvičil na těch dětech, ty jako se moc nebránili, jo, naštěstí. Ale pak přišel Ondra Vetchý, že jo, a ten má bicák, jak já stehno, že jo, tak to jsem se trošku bál, no. Ale on je hrozný dobrák, Ondra. No to jo, on za nás všechny mlátí ty novináře. No, no, no. A on taky dává najevo, že ty bicepsy jsou tak trochu nás všech, že jo. Přesně, tak no. Veřejný majetek. No a tak teďko to bude do kin a tak jste se, myslíte, rozrežíroval nebo ne? Že se uvidí, ne? No, to se uvidí. Já samozřejmě před natáčením jsem říkal, že ani náhodou, že jenom tohle a dělal jsem no, tak jako za gorku, jakože vůbec a to. No a musím říct, že mě to chytlo, no. Že jestli to jako nebude úplný průser, tak bych chtěl režírovat dál. No a víte, jak to je? Jak to je? Pak si člověk vždycky řekne, no úplný průser to nebyl. Protože to má rád jako dítě vlastně. No, to je pravda. Já furt říkám, že nejsem jako debitant, říkám, že jsem prvorodič. Prvorodič, protože no. To tak jako 9 měsíců od natáčení, kdy to jde do kino, tak jako spoustu takových jako analogií tam je. A vy jste se dal teďko taky na takovýto organizování akcí firemních? No tak kinematografie pomalu končí, že jo, takže jako já stejně asi tímhle jako... A nekončí, teď je filmů hodně. No, jenže ono to, já si myslím, že skončí. Jo. Já si myslím, že to pirátství to zabilo a že furt se jako na to upozorňoval, nikdo to jako moc neposlouchal, nikdo to nechtěl vidět. A teď myslím, že to tak do 2 let skončí. Jako, že skončí film, myslíte? No, tak oni budou nějaký televizní filmy, jo, nebo ty lidi jakoby z tohohle prostředí půjdou do divadel, do televizí, takže oni jako nějak budou vidět, ale myslím, že jako film jako takový, který má tradici, skončí. No to hleda české, jako americký film určitě neskončí. No to asi ne, no. Nebo no. To bude trvat díl. No asi tak o 300 let díl teda, no. Že americký film jako vydělá za 14 dní třeba dvojnásobek toho, co stál celkem hravě. To je pravda. A zase u českého máte jistotu, že skoro nikdy nevydělá, co stál, no, takže se není kam nervovat a nikam honit. Ale problém je, že nechodí lidi na filmy. No. No. Ale vy myslíte, že nechodí, protože to všechno si stáhli? Ne, tak těch, jako těch faktorů určitě bude víc, jo. No. Jako tam bude to, že si myslím, že jsou ty lístky drahý, to je určitě... Aspekt důležitý. Pak i nějaká kvalita, věřím, že se nějak zklamali, protože byly různý pokusy, což teda teď si hodně nahrávám, jo, ale všechno, co řeknu, bude použito proti mě, ale myslím, že hlavně je to pirátství. Nepočkejte, zklamali, to nemůžete říct, pak přijou Babovřeské narváno. No jo, jenže ono tak filmař, jako řemeslník, jako kumštíř chce dělat, že jo, pro nějakou skupinu, chce to držet nějakou kvalitu. A řekněme, že jsou jako Babovřesky diváci, jako a pak jsou lidová zábava a pak jsou ty, já nechci říct vyloženě umění, to ne, no. Já mám pocit, že my neděláme úplně jako jo, iránský film o nesvobodě žen třeba. Ne, to neděláme. Co jste ale... to by bylo zajímavé, kdybyste to zkusili. Kdybyste to zkusil vy? To jsem nechtěl nikoho uraznit, jsem ti nemyslel, ale že prostě tady tu druhou polovinu, řekněme takovou tu s tím vyšším standardem, chce dělat většina filmařů, takže ono to diváctvo se podělí, než to tady to dělá jako jenom ten troška, takže tam jakoby má celou tu polovinu. Nedělá, on to tak jedinej umí. Oni to zkoušejí některý taky, ale nejde jim to tak. Může být. No. Jo, myslím si, že ale jo. Já myslím, že to je problém, že teda ty diváky, oni to nemají stažený z videí, z webu a tak, ale prostě se jim nechce, peníze hraje v roli. Tak vám se to zlepší zase. A taky možná bude film umíň. To jo, já myslím, že bude nějaký třesk a třeba se to nějak jako nějak vyvrbí, no, ale myslím si, že bude, přinejmenším, že bude velká krize. Tak byl zastavený ten fond, že jo, a ono přece jenom bylo dost filmů a byl zastavený fond a lidi říkali, tak je zastavený fond, stejně se točí a ona ta setrvačnost je nějaká doba, no, že pár měsíců, rok a půl bych tak typnul jako v průměru. Takže teď myslím, že přichází ta velká džůzna. Jako vy chodíte v roky, no? Snažím se, když mám čas. Snažím se? No, když já jako spíš dám seriály, protože já jsem líná na to, já jsem unavená vždycky a teď do toho kina. No, taky a u nás teda ve Vrchlabí kino nemáme, to musíme jít až do Hradce. No to nemá cenu, že jo? Ne, tak jako když jsem poblíž, tak jo, ale já to stahuju na většinu. Druhá možnost je chodit s kazetama po rodinách a pouštět jim to a dělat takovou besedu rovnou doma. Já vám řeknu, jak jsme tuhle scénu točili a tak, že by se člověk vetřel do rodin a chodil by s tím svým filmem. Jo. Takže by třeba 10 filmařů přepadlo celé město. A...
Ale tak já myslím, že ono se to trochu zlepší. No ale tak dobře, na druhou stranu vy s tím musíte počítat jako z pracovní oblasti, no tak moderování to bude na furt, ne? Asi jo, a musím, že mě to čím dál tím víc baví. Já jsem to bral takový jako nutný zlo, jako takový, že to dělám tak, abych se uživil a pak to hraje si takový koníček. A vlastně jako musím říct, že mě to začíná čím dál tím víc bavit, že člověk jako, mám pocit, že čím jsem starší, tím víc chci být za sebe, jako, jak jsem říkal, co ten máte takové jako majstrštyk? Co byla taková akce, kde jste si říkal, to bude těžké, ale pak jste byl spokojený? Máte dlouhou tu dobu, tuhle. Jo. To trošku o nervy, než on to vždycky jako... Taková těžká akce, jako když jste si říkal, pane, jo, ale pak jste si říkal, bylo docela dobrý. No, třeba teď jsem měl takovou docela hezkou akci pro ministerstvo, tam musím, pro ministerstvo pro místní rozvoj, tak tam musím říct, tam jsem se bál, tam přesně to byly ty fakta, ty tituly, jo, a všechny ty zkratky, které jsem vůbec nevěděl, co znamená. A to dopadlo dobře, jako. A jak vy se to učíte, ty zkratky a tohleto? Chodíte doma, musopovoro? Ne, tak já většinou na tohle dost rychle rezignuju, že se jich naučím pár a pak naopak si dělám srandu v toho, že se to prostě nedá naučit. Že se to nedá naučit. No, měli pro to smysl takový lidi z ministerstva? Ne, musím říct, že jo, já měl skoro pocit, jako, že potom lačněj. Že hrozně chtějí, aby si z toho někdo začal sakra už dělat srandu. Srandu jako, jo, tam v těch kanclech 20 let nic nebylo, že jo. Tak tady si z toho někdo udělal srandu, tak to oni mají rádi, to máte pravdu. To a dobrý je zesměšňovat šéfa, to milujou. Když tam je. Tam byl zrovna dobrý, jako ten zrovna na tom trval, že si s ním musím dělat srandu. No. Jo, prostě vás to je vzácný případ. No. Protože já jsem několikrát dostal seznam věcí, na který se nesmím ptát. No, to taky bývá. No, to byly asi tři strany vždycky. A byly tam i body jako cyklistika a tak. A proč cyklistika? To jsem se taky ptal, mi říkali, on si rozbil držku na kole. To je dobrý, no. No, to tam k tomu patří, takže... Nebo řeknu, můžete se ptát na cokoliv, kromě práce. No ale vy to teda moderujete, jako v rámci toho programu, který oni si připraví. Tak. A trošku do toho mluvíte. Mluvím jako dost, no. Jo. Protože přesně to je tak, že to je ten člověk, co to má jednou za rok a já to mám prostě jako jednou týdně třeba, no. Takže mám jako už si... Už si troufám říct, že vím některé věci, které fungují, které nefungují. A pak je třeba ještě věc, že občas ne moc, ale třeba moderuju nějaký maturák, jo. A tam jsem zjistil, že se vždycky dojímám jako jediný, jo. Mě to prostě... A to je zvláštní. Že to je taková jako... To je nostalgie, teda musím říct. A jakmile... Co je to let, co jste maturoval? Přesně. A tam teda, když přijde třeba tanec s rodičema, které já jsem prošvih, jako... Jo, jo. Mám to do dneška jako při nedělním obědě na talíře, jako tím to začíná v podstatě, jo. Že jsem vlastně tanec s rodiči strávil na baru, jako a tak. Jo. Tak tam se dojímám hodně. A to už je pěkný, když ten moderátor toho večera jediný brečí na pohodu. Oni tam veselé hopsají a on... A to je pěkný, to jako... Naštěstí, oni už jsou kolem tý desátý ožralý docela, jo. Takže a vy si tam tiše plačete střízlivej. Já mám večer pro sebe vlastně takovej. Čili vy vlastně na maturák se trošku těšíte. Mohl byste tam možná vzít někdy teda rodiče a dodatečně tam popravit... Si trsnout s mamkou. Trsnout si ten tanec s rodičem, to bych mohl, to bych mohl. No, ale tak... To je možná proto vás to táhlo k tomu filmu s těma dětma, ne? Jako, No, že vás to dojímá, takže vás minulost, jakmile to rok, tak pro vás už je to staletí v podstatě. No. Já se sám dojímám a já se i směju vlastním vtipům, takže já jsem jako ideální režisér. A to je dobře, si vystačíte sám. Ne, opravdu. Čili partnerka přijde domů a slyší, jak se někdo řeže a dostaví. To je potom, pravda. Potom, co jste si řekl dva fóry na posilně. Je to pravda, no, je to bohužel. A vy vnímáte ten čas, myslím, trochu jinak, že jo? Jako čas. Co je pro vás dlouho? No, já vím, na co narážíte, ono je to totiž tím, že mě paní doktorka furt vnucovala, že budu žít do 30. Vám říkala? Jo? No, s mým stylem života, že já jako jsem toho měl vždycky hodně a tak. A žije ona ještě? Žije, je to čipera. No, tak... Už je jí 35, co? Furt se drží vrcha. Už se to rád dotáh jako ona, ne? Přesně. No, vám je teď kolik? 27. No, už to letí. No ona říkala do 30, čili vy jste si začal podle toho uvažovat jako že čas. To musím rychle všechno stihnout. No. Já jsem takový jako, moje Evička říká, že jsem takový časový fašista. Jako, no. Já si jako,
umím hrozně jako třídit čas a nesnáším, když to někdo nedělá. Jako. Jak třídit čas? No, nebo jak jsem, ne, no, řídit čas. Řídit čas. No, řídit čas. No, že prostě vím, že odtaď dotaď to mám tak, pak dělám tohle a nikdy... Rozvrh. No, rozvrh. Jo, a tvrdě jako. Tvrdý. I když se vám nechce, vy to děláte, budete v rozvrhu. Je to tak. Jo, a tam dáváte úplně všechno to rozvrhu? Některé věci jsou spontánní. Tam je otazník, ne? Jiří Mádlo!